Dobrý den, jsem Lucka Spáčilová z Performie. Nedávno se mě jeden klient ptal, jak to děláte? Každých 14 dnů posíláte nové tipy a triky. Kde je berete? Já vám to prozradím. Je to vlastně úplně jednoduché. Už víc jak 16 let pomáháme firmám budovat a udržet skvělé týmy. To máte denně desítky schůzek s klienty a řešení nějakých situací. Za rok už to jsou stovky. A to je pořádná hromada inspirace. Prakticky to funguje tak, že naši konzultanté jsou v terénu u klientů a když zrovna s nimi řeší něco aktuálního, možná je napadne. Aha, tohle by bylo dobrý tip pro všechny. A tak se píšou kratší nebo trošku delší článek na toto téma a ten potom pomocí našeho marketingu distribuujeme vám všem, kteří si objednáte tipy a triky. Proto vás vyzývám, využijte této inspirace a dostávejte tipy, triky od Performie. Rádi vám je pošleme.